tanec a zpěv, výjimečně v neděli. Taková je každoročně velikonoční zábava v Prušánkách. Kulturní dům zaplní krojovaní, a to jak místní, tak i přespolní. Odkud se sem k nám přijeli? Ze Záhora, z Moravského svatého Jána. Jezdíte pravidelně na velikonoční zábavu tady do Prušánky? Já už jsem tady 3. rokem. A líbí se vám? Tak očividně asi ano, ke centu. Vrátám se sem rád, děvčice pěkné, muzika na parádu vždycky. Není o čem. Já jsem z Kladna, ale mám mladoboleslavský kroj, střední Čechy. A jak jste se octla tady na podluží? A mám přátelé z Kutou, kteří zase obnovili folklorní tradici na Slovensku a ty mě sem poprvé vzali sem do Prušánek, tak jsem slíbila, že dneska přijdu také. Já jsem z Velkých Levár a toto je velkolevárský kroj. Podlužácké kroje známe, lebo chodíme sem vystupovat, ale zábava je tu tež dobrá. Přípravy má na starost hlavně místní chasa za podpory vedení obce. Mladí chlapci a děvčata, kteří chodí pravidelně v kroji, pořádají hned několik akcí v roce. Chystáme krojový ples, velikonoční zábavu, hody a pak ještě se podílíme na slavnosti vinobraní, která bývá v Mechorách. K tanci a poslechu hrála hostům cymbálová muzika Stupava a dechová hudba Liduška z Dolních Bojanovic. Velikonoční zábava pro mnohé krojované končí tam, kde začíná pondělní pomláska.